Dejte se skalpel ještě, prosím. Skalpel. Ještě poprosím. Jehalec, prosím. Jehalec, pane doktore. Tak pojďte, budete štít, jo? Pane doktore, co ten ples? Víra, podívejte, kolik je hodin, vy ho nestihnete, kolego. Natalie, děkuju, operace je hotová. Děkuju anestezii, můžete budit. Čau. Ahoj, čaute. Kde ste tak dlho boli? Sorry, komplikovaný žlučník. Prežil? Asi jo. Tak super, tak poďme. Dobre.